Jaký byl návrat do litvínovského drezu? A jestli pak si vzpomeneš, po jaký době si vůbec chytal zápas za Litvínov? No, myslím 5 let, no, nejsem si jistý, ale myslím si, že 5 let. A vedro, hrozný vedro, takže jsem celý spocený, unavený, no. Ale výhra, reprezentace Polska, to je takový zvláštní zápas hned na úvod teda. Tak výhra, ať je to finále nebo příbraný zápas, je taky vždycky droga, chcete jich víc, takže a já si myslím, že Litvínov to potřeboval, že těch výher moc nebylo. A tady to je příjemný určitě, jako reprezentace Polska nejsou žádní nazdárci, takže my si toho ceníme. Jaký je vlastně pro tebe ten návrat do Litvínova, protože prej si s týmem trénoval, ale asi si zvažoval samozřejmě pochopitelně jiné možnosti? Tak já už jsem nechtěl pokračovat v Bolzánu kvůli rodině, protože samozřejmě jsem tam byl sám a už to bylo docela těžké, takže jsem trénoval tady a čekal jsem na nějakou nabídku něco blíž domovu a bohužel Petimu se stalo tady to, co se stalo, takže tím to asi trošku pomohlo, že se to otevřelo pro mě tady v Litvínově. No. To Bolzano, ale tam 3 sezóny super, že chytal si, jsem se díval skoro všechny zápasy. Tak já jsem tam byl spokojený jako maximálně, bohužel říkám, tam holka šla do školy a už se to muselo řešit takhle, takže pro mě to fakt bylo těžké tam být sám a ten rok potom je dlouhý a ty roky utíkají a tady to už vám pak nikdo nevrátí s těma dětma, takže jsem se rozhodl takhle. No. Je to tady zatím na měsíc, jak to bereš, protože vlastně je tady i Tomáš Haláš, mluví se o tom, že jakoby se poperete o to, kdo tady zůstane pro zbytek sezóny nejspíš? Tak já jsem se domluvil s Kyslíkem, že bych potřeboval někde začít, že ty nabídky zatím nebyly nějaký adekvátní, který bych si představoval, takže už jsem byl rád, že jsem mohl trénovat s týmem a to, že jsme se domluvili takhle na měsíc, že aspoň budu mít nějaký zápasy, ať už to bude za Most nebo za Litvínov, tak já jsem jenom rád, že budu prostě vytížený. A na to na konci toho září si sedneme a uvidíme, co dál. No. Takže bys třeba jako by nebyl uražený, kdyby tě poslali prostě do Mostu, že to bereš spíš tak, že aspoň budeš chytat mistráky? Tak víceméně taková je dohoda, no, že než se ti třeba tady, tak je lepší chytat zápas v Mostě, takže já do toho s tím jdu a Tomáš taky a my o tom víme oba dva. No. Ale samozřejmě asi bys si chtěl zůstat po celou sezónu doma. Tak samozřejmě, no, tak jasný, no, ale kam dneska tady bojuju o místo, dneska tady nejsem v pozici, abych si tady něco diktoval, takže já jsem rád za tady tu šanci, že si můžu začít někde sezónu, že můžu kvalitně trénovat s týmem a uvidíme, co bude dál potom. No. Italská liga, jaká je teda? To nebyla italská, to byla EBL a je to rychlá liga, je tam plno Kanaděnů, je tam spoustu cizinců, takže ta liga má svůj úroveň. Myslím si, že tam je větší rozdíl v té vyrovnanosti té ligy, že přece jenom Extraliga je od prvního do posledního týmu našlapaná. Tady v té lize je takových prvních 8 týmů, bych řekl, jakoby top a ty poslední 4 jsou takový špatnější. Ale prověřilo vás to dokonale. Jo, tak určitě je to trošku jiný styl hokeje, je to víc nahazovaná, více bruslí, bych řekl, více stří na bránu. Není to zase až třeba tak, bych řekl, vyčuraný jako Česká liga, ale je to zkušenost k nezaplacení, já jsem za ní rád. Proto vlastně skvělý i o to víc, že tam si vlastně vyhrál, že jo, ten titul jednou? Samozřejmě, no, tak poprvé v životě jsem něco vyhrál, takže o to bylo krásnější, ale to bylo přesně asi jako tady, to se prostě musí sejít 1000 věcí dohromady a to se nám tam sešlo. A ještě poslední věc, Ondra říkal, že to tam je krásný, takže jak se ti to bude opouštět to prostředí? Nejenom hokej, ale samozřejmě i ten život. Tak oni na to mě tam lákali, na to prostředí. Já jsem jim tenkrát řekl, že nejsem turista, že jsem hokejista, takže to samý teďka. No. Já jsem hokejista, jestli hraju pod továrnou nebo pod Alpama, mě to je jedno. No.